Mašince Serjoškovi se v Kolíně moc líbilo. Neměla ani ponětí, že toto městečko tak moc žije písničkami. Za to, že v Kolíně zní od rána až do večera nádherné melodie, může jeden rodák z nedalekých Peček. Jmenoval se... No, kdo pak to víte? Ano, je to náš světoznámý hudební skladatel, pan František Kmoch. A právě z jedné jeho písničky jsem vzala do minulé kapitoly úryvek. Kolíne, Kolíne, stojí v pěkné rovině. Šenkuje tam má milá, má panenka rozmila. Šenkuje tam ve víně. Nezní tímto krásným městem jen tento zlidovělý popěvek. Také se tu procházívá Andulka Šafářová a můžeme se tu projet po stříbropěném Labi, na kterém i toto město leží. A tak Serjoškovi z toho až ta jeho motorová hlava brněla. Panu strojvůdci se ale muzicírování tohoto malebného městečka moc líbilo a tak byl rád, že se tu může zastavit na delší dobu. Čekáme tu totiž na jiný vláček, ze kterého do našich vagonků přestoupí cestující, kteří pojedou naším směrem. My už jsme si svůj páreček spapali a i limonádku vybumbali, ale po druhém vláčku ani vidu, ani slechu. Asi se někde zapomněl a my budeme mít zřejmě zpoždění. A už ho vidím. Z opačného směru si to šine krásně vyzdobený brejloveček a za ním pět krásných červených vagonků. Jeho pan strojvůdce krátce zapískal na píšťalu, pak zahoukal a pan Konvalinka mu s radostí houknul v ústrety. Co pak se mu asi na trati stalo? Mladší Serjoška se obával zeptat se ho jako první a tak čekal, zda o tom brýloveček nezačne sám. A také, že začal. Poslechněme si ho. Ahoj, Sergeji! Začal brýlovec své vyprávění. Představ si, že můj strojvůdce, pan Patička, oslavil svůj první milion kilometrů bez nehody. A tak jsme se zdrželi, než nám nenavěsili tuhle parádu. A ukazoval hrdě našemu Serjoškovi krásně zlatě vymalovaných milion kilometrů v nablízkaném červeném oválku. A i ten měl rámeček omalovaný tou zlatou barvou. Kolem dokola byla stuha červeno-modro-bílá a po stranách byly uvázány kytice z červených a bílých karafiátů. Svázány byly modrou stužkou. Krása to byla náramná. Náš pan strojvůdce i naši dva průvodčí vyšli na perón a poblahopřáli svému kolegovi potřesením rukou a hlasitým Vivát! A hned i připojili přání dalších kilometrů bez nehody. Vždyť to je sen každého strojvedoucího. Ale už máme opět na kvap. Musíme vyrazit, abychom dojeli do Pardubic včas. Rozloučili jsme se proto s brejlovečkem i s jeho posádkou a vydali jsme se na další pout. A ta nás vedla krásnou českou krajinou, která je tady skutečně rovná jako stůl, abychom se, až projedeme zastávkou v Přelouči, dostali do Pardubic od jakživa známého města perníku, koníčků a minerálních olejů. Ostatně ty oleje se rafinovaly i v Kolíně, ale tam jsme přece byli zahrnuti krásnou hudbou, tak kam pak na nás s oleji, že... Netrvalo to dlouho a po krásně rovných kolejích jsme se dostali do Pardubic.
Už z dálky nám zavonil do nosu ten světoznámý perníček. Zdali pak měla ta babizna perník na svoji chaloupku právě odsud. A nepotloukají se tady okolo i Jeníček s Mařenkou, aby si uloupli kousek toho vonavého medového perníčku? Ale to již zase příště, mý milí. Dnes se již s vámi rozloučím a budu se těšit zase příště na setkání s vámi všemi, mý milí přátelé. Pa, pa.